Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl Módy bez mola si užijeme společně se slevami. Ano, startují nám slevy, slevičky a aktuálně na www.legabriela.cz najdete vše, co potřebujete a na jedné stránce, ať už kliknete na slovy nebo na outlet, to už necháme na vás. Každopádně pojďte rovnou ke slabičkám, ke kombinacím a k různým typům a trikům, jak si krásně ponakoupit ve slevách. A já bych vás ráda samozřejmě pozvala k nám na prodejnu do La Gabriela na Ostrožnou 38 v Opavě. A proč? No protože jsme si pro vás, Jana, Míša a já, připravili takový startovací modul, hned ten první díl, který bude zcela jiný a opět se bude odehrávat napůl tady ve studiu a napůl v praxi, v akci. A tentokrát na týden zastavíme domino efekty, ke kterým se potom vrátíme a budeme vám samozřejmě kolekce ukazovat tak, abyste viděli, jak se krásně dá naskládat ta vaše rodinka pomocí chytrého domino efektu. Ale my jsme tentokrát dělali klasické outfity a podmínka byla, aby vždy tam byl jeden kousek ze slevy a ten jeden kousek určila některá z nás, takže to nebylo nikterak tak lehké. Jako bych vám řekla, udělejte outfit na toto pončo a vy se s tím prostě musíte poradit. Tak, aby to bylo zajímavé, aby to bylo trendy aktuální a aby vám to ještě k tomu slušelo. Jak se nám to podařilo nebo nepodařilo, na to si pojďme podívat teď v jedné sekvenci a protože těch kousků a kombinací jsme udělali víc, tak to rozdělíme. Jedna sekvence bude teďka na začátku a další si necháme úplně na konec, ale my pojďme na tu první, zpátky k nám na prodej. No a protože já bych chtěla určitě něco, co bude takové zajímavé, jiné, tvořivé a budu se velmi těšit, jak se s tím Janča popere, protože vím, že to úplně není možná její odstín, ale ona nám určitě ukáže, jak tu barvičku kombinovat a co s ní dělat. Takže Jani, já vám předávám tady tuhle tu mikinu. Protože vím, že vám ten střih sedí, ale nevím, co s tou barvičkou provedete. Dobře, jdu na to. Ano. Ježiš, to je dobré. No a to je to zkoušení, že sama jsem si nebyla jistá. Ale to je hodně dobré. A Jani, jak máte ty silonky k tomu, ještě ty takové ty hrubší? To je takový pěkný, dalo by se říct už jarní outfit. Aha, jako to sukně. Takže takhle, ve slavíčkách už tak krásně nakoupit. No a Jani, co dostanu já ze slaviček? Nebudeme dělat klasické domino, ale budeme si takhle nahazovat, protože chápu, že byste mi třeba dala, já nevím, bundičku a to by bylo velmi snadné. To už jsem si myslela. To by bylo velmi snadné. Pojďte záludněji tentokrát vybrat cokoliv ze slev. Jo, já se budu dát řídit i velikost má samozřejmě, ale já vám dám svetří. Mi se o tom zdál sen v noci, že styluju tenhle svetr, jo, tak sranda. Super, děkuju. Já jsem ukradla paní Gavce svetr. Ano, nevydrželi jsme to, ano, tak jedna z variant je prostě černý spodní díl. A teď mi jako Jana vybouchala ano. Tu top kombinaci, protože ono samozřejmě, že ten svetr nejlépe vnikne s černou. Ale tak já povymyslím něco ještě dalšího, ať máme nějakou jinou variantu. Bude se to odpočítat. Tak. To je boží s těma teniska. Tak, to na mě baví. Takže Janička mi vzala klasickou černou, to je, bych řekla, úplně ta pro ženy, které se třeba bojí nějakých výraznějších looků. Ale za mě proužek s proužkem, no proč ne, že? A já jdu ještě mám v kabince překvapení. A tady vlastně vidíme, jak se z černé a šedé dá udělat dokonalý outfit. A mě to teda baví moc, takže... Krásné vrstvení. Ano, ano. Takže i tak to můžete vypadat ve městě v neutrálních barvách. Já věřím, že se vám video z prodejny líbilo, že je plné úsměvných momentů, ale také krásných kombinací, které jsme pro vás vytvořili. Takže ještě jednou, kde najít tyto kousky? Na www.lagabriela.cz a já mám pro vás jeden malý tip trik.
Když jsme si říkali, jaké chyby dělají často ženy, tak jedna z chyb byla nosí příliš těsné a malé oblečení. Pozor, milé ženy, větší oblečení v dnešní době, kdy jsou v módě oversize modely, nikdy není úplně na škodu, záleží, jaký typ postavy samozřejmě máte a co za styl vyznáváte, kdo jste. Každopádně já vám ukážu, že mám na sobě například teď aktuálně 40 bundu a normálně byste si neřekli, že je špatně. Chtěla jsem vám ukázat takhle na sobě přímo úžasné pončo značky Munary, které vlastně evokuje ty první jarní trendy jaro-léto 2024 a tím trendem je černobílá. Ono se nám tam zamotala ještě trošičku šedá, ale ta stejně vyznává ten minimalistický zajímavý look. Takže všechny typy, které mají studený podtón, milé ženy, pokud se vyznáte v barevné typologii, tak jásejte. No a já jsem vám právě vytvořila efekt bundou, koženkovou bundou, která má kapuci, takže vlastně tento moment vypadá velmi zajímavě. A to pončo je prostě top. Za mě přesně jarní model, který můžete nosit, dá se říct, v takovém tom přechodovém období a zahřeje vás ještě přes tu bundičku. Samozřejmě potom, když bude teplej, tak noste s košilema, noste se síťovinkama, noste s čím chcete. Každopádně já mám pod tím tedy koženou bundu, protože většina z vás se normálně zastaví při tom, když řeknu noste ponča na kožené bundy. Mně to přijde tak běžné a vám to přijde něco nesmírně mimořádného, tak za mě je to věc, která tenhle look jistě z ulice znáte. Je taková ta klasika, jako kůže ve spod, džíny ve spod, nahoru kožená bunda. Není to špatné, ale když tam na to nahodíte prostě to pončo, vypadá to ještě o level výš. No a na mě už teď můžete vidět bundu ve velikosti 40 značky Munary, poslední kousek, opět ve slevičce. A tady vidíte, že ty velikosti jsou relativní, dokonce jsem v Reelsech, jak jsme točili z obchodu, tak měla na sobě Beatu Heyman-Hallenku velikost 44, milé ženy, a to moje obvyklá velikost je 34 u německých dodavatelů anebo 36 u klasické konfekce. Takže neuvěřitelné. A teď, abych tak dlouho už nehovořila jenom na toto téma, ještě vám teda ukážu, co jsem zvolila do spod, protože mě velmi baví Munary trička z krásného modelu a viskózy. Jednoduchý model, ale za mě funkční, praktický i pro ženy, které se třeba do práce převlékají. No a my už se pojďme podívat na to, co jsem vybrala já konkrétně a jaké kombinace jsem vám vyskládala tady ve studiu, tak abyste si mohli prohlédnout něco inspirativního a opět říkám, když zaznačíte ve vyhledávači u nás na stránkách tlačítko videotyp, tak tam najdete veškeré tady tyhle artikly, které teď budu kombinovat, nebo ty, které jsme kombinovali na obchodě. No a my už pojďme na to video právě teď. We'll be right back.
mých tajných tipů a triků byl právě volte klidně větší velikost, než byste si obvykle vzala. Právě protože jsou v kurzu ty oversize modely, nevadí spadlé ramena, můžete si to užít, můžete si to nastylovat. Vezmete spodní část látky, namotáte na prst a někde podkasáte. Malý tip trik, když máte bříško, nekasejte si to přímo k bříšku, spíš to dělejte na boku tu vrtulku s tím prstíkem, tak aby vznikla ta asymetrie a to bříško nebylo zrovna v tom půvíčku. Takže to jsou velmi jednoduché tipy a triky, protože milé ženy, jestli si myslíte, že přijdete do sleviček a řeknete, že potřebujete fialovo-modré puntíkované šaty v délce ke kolenou a s výstřihem do V, tak takto to ve slevách nefunguje. Jestliže jsme si říkali, že moda je hra, tak ve slevách to platí dvojnásob a kreativita vítězí. To znamená, já jsem dneska našla u nás ve slevách 38 velikost, což bych řekla, aha, to není moje velikost, v žádném případě. Tohle já prostě neberu. No, jenže pak jsem si to vyzkoušela a zjistila jsem, že když si k tomu dám kožené kalhoty, tak rázem z šatu udělám takovou prodlouženou tuniku. A vlastně to může vypadat velice zajímavě. Také bych zjistila, když bych si vyzkoušela tyto šaty, že já úplně nenosím krátké délky sukní. A tyto šaty jsou lehce tak dlaň nad kolenou, protože to není moje délka. A tak bych se zdráhala si to pořídit. Každopádně, když opět podáte tu koženou kalhotu, nebo popřípadě legíny, nebo kašmírové silonky, které jsou tmavé, tak vlastně to, co vám normálně vadí třeba v létě, tak najednou může být úplně jinak, jinak cítěno. Takže chci trošičku, abyste dali pryč tady ty dogmata a ty různé moly v hlavě, které vám brání si vyzkoušet ty věci třeba z legrace, trošku naddimenzované a trošku větší. A možná zjistíte, že naopak ta větší velikost na vás vypadá prostě lépe. No a my už pojďme na druhou část od nás z prodejny. Samozřejmě ještě jednou opakuju www.lagabriela.cz, tam najdete všechny tyto krásné kousky a mnoho dalších slaviček. A nebo nás navštívte, protože my jsme opravdu pilně pracovali a už máme přeceněno, dá se říct, větší část kolekce, takže když k nám přijdete, tak už opravdu teď je ta správná doba se vybrat ty nejkrásnější kousky, protože samozřejmě, že jsou ještě ve vícero velikostech, než budou třeba za týden, za dva týdny, za tři týdny, kde budou slevy už pomaličku doznívat a končit. Takže nepropásněte tuto šanci. No a my pojďme zase opět za Janou a za Míšou a pojďme se podívat, co vlastně vymysleli dál. Oka. To bude výzva. Dobře, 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 dobře. Ta-ta-da-da. Aha. Tak to nikdo nečekal. To nikdo nečekal. To nikdo nečekal. Hele, dobrý ne. Beata pod tím. No přesně. A teď, milé ženy, co vám chci říct i vám, holky. Já mám na sobě velikosti. 38 sukni. Takže větší, než bych měla mít. Mm-hmm. 44 halenku a vesta je prosím 40 u Monary. Mm-hmm. Takže prosím, nelimitujte se velikostma, ale zkoušejte, protože tady vidíte, že tento super outfit se dá udělat prostě z různých velikostí. A já jsem teda obvykle 34-36. Mě mluvte, Míšo. No, ne, jako, já jsem viděla paní Gabku a já jsem si myslela hlavně, že tu košili má tak jako 38 a tu vestu tak těch 38 taky jakože vůbec jako větší to nemá. To je úplně super. Právě proto, aby to udělalo ten efekt. Ano, měla jsem na sobě 34 a no. Musím říct, že to bylo nudné. Mm. Že jak se to obtáhlo a ten spodek je tady právě krásně zeštíhující a volány až ve spod, tak je potřeba udělat jakoby ten puff efekt, pak úzké a pak zase široké, aby to mělo nějaké tvary. Bylo to takové nudné, když to bylo úzké vlastně ta vesta. Takže no já schválně ukážu malý fíglo, že když já to nepozastrčím za tu sukni, nechám to takhle, jak byste třeba možná vyšli z té kabinky, tak ono jako pozor, milé ženy, je to o stylingu, jo? Toto vypadá prostě za mě jako jak nějaký dozelí. No. Jo, ale stačí fakt takový malý fíglo, že to zastrčíte a za mě to chytne úplně jiný look. Mám delší nohy a ještě vám schválně ukážu od Beaty tu košili. Že teď jsme s Janou polemizovali, že vlastně já mám na sobě teď fakt 44. A za mě ještě i vytáhnu, kdo by chtěl třeba nosit potom jako ke kalhotům, tak když bych takhle šla ke kalhotům, tak si myslím, že by nikdo neřekl, že to mám prostě velké, protože by to nepoznal. Jo. Takže pak stačí fakt vzít,
pozastrčit takhle, buď na stranu, nebo na bříško, podle toho, jak to máte, a prostě vypadá to cool. Zvednete si rukávy, dáte si šperky na ruce a jdete. No a povídejte, co dostala za bundu? Bordo. Ale jo, k tomu, co jsem chtěla zvolit, jo. Nebudu to ani měnit. A myslíš, Janulko, tohleto bordo? Dobře, vemu si tady tu. Míš, pojď. Čičina. Míša, wow. Sexice, krásný. Peří? Ano. A má právo kožešinu, která se já odjímá. Jenom ta kožešina se dá vlastně oddělat. Jsem nahoře. Příležitosti. To prošití krásné. Ty moc dobrý. Ty jo, Myško, ty jsi jak na mé půboška. Jaký jako, prostě? Ježi, to by to omladlo já, tak. Já bych celý ten outfit takhle i slovu bych jsem dala a jinak bych to nechala úplně. A jak vidíte, já už oblečená ze slaviček jsem a jsem absolutně spokojená, protože jsou to kousky, které jsou nadčasové, můžu je vzájemně skvěle kombinovat. A prostě si myslím, že zvládnou i kozačky nebo velké boty a z jara potom třeba bílé tenisky nebo lodičku. Přeji vám šťastnou ruku, ať vyberete pro vás to nejkrásnější. Užijte si ten radostný pocit z těch slev, protože si myslím, že letos jsou ty slevy opravdu víc než výhodné. A já vám samozřejmě opět přeji v roce 2024 ještě takhle na konci pevné zdraví, všechno, ať se vám vyplní, co jen chcete a prostě hodně elánu do toho, kam dávat tu svoji energii a co vy vlastně tvoříte v tom svém životě. Děkuji za každou vaši objednávku, velice si toho vážím a takhle mávám všem, kterým dojde diář krásy, protože hned v lednu můžete prožít tento měsíc se mnou, je tam moje barevná skupina, moje barevné spektrum a samozřejmě určitě je dobré se podívat na klub Být přitažlivá a na stránky, které všechny najdete v diáři, to znamená všechny informace budou tam a já jsem součástí tohoto nádherného projektu a jsem na to velmi hrdá, že mě ženy vzaly mezi sebe. A jsem tam vlastně za stránku té módy, takže jestliže vás baví tato móda, tak určitě neváhejte se podívat i tam. A příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mula s La Gabrielou. A líbili jsme se vám? Dejte like. A kdo by chtěl náhodou tak sdílet, tak sdílejte. A kdo by se chtěl stát součástí naší rodiny, tak tamhle je to kolečko. Klik a jste u nás. Mějte se fajn. Naschledanou.